Lidi, vítám vás dneska u videa a dneska vidíte, že budu na motorky. Byl jsem před chvílí na případě, takže nevím jak tak, ale vejde to tady taky. Můžu doufat, že to nepřejdu. No takže já vlastně zakopnu všechno možný a ty neskaky na ten mobil. Takže teďka se uvidí, jak vypadá ta motorka. Předávám telefon Bráškovi, Výchusovi. A počkej. Takhle musíš zatáhnout. Já vím, a to se protočí kolo? Ne. Kde máš spojku? Ne, nic nedávej. Jenom zatáhnout. Jo. Tak, natáhni. Počkej, stůj! Hele, za to, zahrabej. Fíla? Tohle už asi bude závěr tohohle videjka. Doufám, že se vám videjko líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček, jestli teda chcete. Ale hlavně dát, bych chtěl like a odběr, nejdůležitější věc. A snad se vám teda to videjko líbilo. Ještě musím přivřít. No, tak snad se vám teda videjko líbilo a jestli jo, tak dejte ten like a odběr a tady máte pozdajk. Teďka jde vidět víc.